Dobrý podvečer, všechny vás pěkně vítám a vítám velice vzácného hosta, doktora Františka Koukolíka, doktora věd, který nám dnes bude povídat něco málo. Postupujte, prosím. Dámy a pánové, děkuji za pozvání do Brna a zkusím vám říct něco o velmi rozšířeném a málo studovaném jevu o stupiditě. Protože pohlednete-li do svých knihoven, ale jakýchkoliv knihoven zjistíte, že se to tam knihami o moudrosti jen hemží, ale knih o stupiditě tam pravděpodobně najdete minimum. V celé světové literatuře jsem našel kolem 12 svazků, 12 knížek o stupiditě, z níž pravděpodobně na nejvýš polovička stojí za čtení. Je to málo studovaný jev. Takže jsem rád, že můžu být v tomhle velmi hezkém městě. Zkusím se s vámi zamyslet, kde jsme. Je to 64 roků, co zhruba v těchto dnech tady skončila jedna z velkých válek. Žije tady teda velký počet lidí, třetí generaci, která neví, co je válka, z nichž většina neví, nezná, nebo na nevětšinu čte po bídě a hladu. Což je ovšem situace, která je ve světě nepravděpodobná. Jak vypadala světová bída v roce 2008? Je nás teď něco přes 6 miliard. Z toho 1 miliarda lidí žije za méně než 1 dolar denně. A skoro 3 miliardy lidí žije za méně než 3 dolary denně. Jinak řečeno, každý druhý člověk na světě je na tom hlavně tak, že si to vůbec neumíme představit. Ti lidé žijí v těchto podmínkách. Zničina z nás, co je hlad, ví jenom, když máme na něco chuť. Co je skutečný hlad, nevíme. V roce 2000 při miléniu OSN řeklo, že by bylo skvělé, kdyby hlad na světě do roku 2015 zmizel. Tehdy bylo 800 milionů lidí denně o hladu. Takže nezmizel, ale přibyl. V současné době, v těchto týdnech, je počet skutečně hladovějících lidí na světě vyšší než 1 miliarda. Jak vypadá hlad, si umíme představit jen někdy z fotografií. Jestliže hlad postihne kojené děti, nastane stav, který se jmenuje marasmus. To je nedostatek bílkovin i sacharidů, nedostatek všeho. Jestliže hlad postihne děti tak, že sice mají dost sacharidů, ale mají nedostatek bílkovin, objeví se stav, jak se říká kvašiorkor. Jestli je u starších o něco dětí nedostatek všeho, objeví se kachexie. To je u nás známý jenom při maligních onemocněních. Všimněte si, že to černé dítě není pigmentované, ale že má zrzavé vlasy. I když se podaří tyhle děti zachránit nějakým způsobem, bývají vždycky těžce poškozené mentálně, protože hladovění zejména u dětí postihuje mozek. To, co je katastrofa, je následující. Na světě je totiž potravin dostatek. V řadě míst světa je potravin přebytek. A Amartya Sen, což je původně Ind, to je to profesor ekonomie, dokázal jednoznačně, že hlad není důsledkem nedostatku potravin, ale je to důsledek sociálních vztahů, které si opět neumíme v praxi představit. Jestliže v některých částech Indie vypukne hlad, místní lichváři stáhnou potraviny, schovají je, bez ohledu na to, že žerou krysy, a čekají, až lidi hlad donutí prodávat cokoliv, včetně vlastních dětí. A tohle znáte ze svého okolí, když se jenom trošku rozhledneme kolem sebe. Takhle vypadá současný třetí svět na mnoha místech. My si v praxi vůbec neumíme představit, co je sucho,
co je vypásání poslední zeleně a denudace půdy, jak vypadá odlesňování, to je z Amazonie. Tohle je od nás, to je z Ostravy. A jak vypadají každodenní důsledky, zejména v měsících, kde je inverze, nejenom v našich velkých městech, víme všichni, tohle je oteplování. Tohle bylo jezero, kde žili rybáři a živili se. Bez ohledu na to, co se děje, stoupá počet lidí na světě a budují si takováto termitiště. Centra velkých měst bývají opuštěna, protože jsou jenom plná kanceláři. Za to v periferii jsou slamy, kde si stav lidí, toho, co se děje kolem nich, zase v praxi neumíme představit. Nechci nikoho strašit, ale stačí číst noviny, abyste věděli, že stojíme s vysokou pravděpodobností před historickým zlomem. Velké problémy jsou s vodou, to je daleko větší startující problém, než je energetická krize s ropou. Velké problémy jsou s půdou, se vzduchem, s klimatem, s biodiverzitou. Velké problémy jsou s populací a s urbanizací. Koho by zajímala fakta, která se sem samozřejmě nevejdou, nech nalédne do těchto veřejně přístupných databazí, které jsou na internetu. Světová OSN vydává každý rok zprávy o životním prostředí na Zemi. Najdete pod zkratkou GEO, Global Environmental Outlook, už je čtvrtý. Lidský rozvoj a bída je monitorována zprávou OSN o Human Development Report. Hlad monitoruje FAO, ty se nesmí říkat hlad, je to politicky nekorektní, říká se potravinová nejistota. A co je index živé planety a takzvaná ekologická šlapota, jinými slovy monitorování toho, že spotřebováváme jako druh víc, než stačí biosystémy, ekosystémy obnovit, najdete v indexu živé planety a ekologické šlapoty. Zmíním se jenom několika slovy o válce. Jak jsem řekl, tady skončil naposled před vlastně třemi generacemi. Tohle je Hellboy, čili chlapeček. Tenhle ten předmět je atomová puma, která spadla na Hirošimu. Tohle je exploze nad Hirošimou 6. srpna 45, 8.15. Výtěžek byl 12 až 15 kilotun standardní třaskaviny, trinitritový. Výsledek byl, že střed města zmizel a vypařil se. Ti, kteří nezahynuli okamžitě, zahynuli později na spálení. To byla 12-letá holka, tohle jste neznámý člověk. Tenhle jsem chlapec to po podivu přežil po třech letech. A má děti. Takhle vypadá akutní nemoc v záření, to je 2 hodiny před smrtí. Výsledkem jsou samozřejmě genetické vady, důsledek po záření. Takhle se hojí popáleniny. A tohle se může stát kdykoliv. To je symbol. Tohle děvčátko se jmenovalo Sadako Sasaki a umřelo na leukemii. Co záření. Pozdního. V Japonsku říká stará pověra, že ten člověk, který udělá 1 000 papírových jeřábů, bude bohy odměněn. Může si přát, co chce. Sasako si přála žít, no a těch jeřábů stihla něco přes 800. Žijeme v míru a kolem nás se bojuje. Od roku 45 proběhlo asi 160 konfliktů a probíhá. Zaznamenal jsem jen ty největší, s největšími počty obětí. Uvidíte, že to je dlouhý seznam. Korejská válka, ti, kdo z nás byli dětmi v té době, 3 miliony lidí. Druhá vietnamská válka, přes 5 milionů lidí.
Kolumbii se bojuje dodnes. Všimněte si, že ve Rwandě je v etnických konfliktech milion mrtvých, v Iráku přes 1 milion mrtvých a Kongo je 5,5 milionu mrtvých. Bojuje se tam 11 let. Až si sáhnete do kapsy na mobil, tak na každém vašem mobilu je kus kořské krve, protože to, o co se tam bojuje, se jmenuje koltán. Z toho se těží surovina, která se dává a je nutná pro tvorbu mobilních telefonů. Kambodža, Nigérie, Angola, Mozambik, Afghánistán, první válka, Irán, Irák, další válka. No a tohle je vám známo. To je kvelen, americký radar, přesně řečeno v té kopuli je obsažen. Naši politici zařídili, nebo pokouší se zařídit, aby se tohle zamontovalo u nás v Brdech, asi 38 km vzdušnou dcerou od okraje Prahy. Jestli tam bude to, co je na tom atolu, se neví, protože dovnitř člověk nevidí. To vidím, ne, my jsem dávali to, když je to tam staré 20 let. Druhá strana, co na Rusové okamžitě prohlásila, že pokud to postavíme, tak to zaměří. Zaměří to například tímhle s tím, jak granit má tu termonukleární hlavici po 500 kilotunách, čili to máte 30 Hirošim. Cíl to zasahuje za 10 až 15 dnů pod odpálení, a protože to letí 30 až 100 metrů nad zemí, tak se to nedá ničím zachytit. Existuje lékařský spolek, který se jmenuje Physicians for Social Responsibility. A před 11 lety udělal model, co se děje v místě exploze 100 kiloton, čili asi čtvrtiny toho, co by bylo v hlavici rakety granit. Takže dámy a pánové, oblast se 100% okamžitou úmrtností je 70 čtverečních kilometrů. Při střední rychlosti větru do 48. Vzniká radiační zóna dlouhá 30 až 60 km a široká 3 až 5 km. Kam by to šlo, těžko říct, protože nikdo neví, jak by to padal vítr. Nechráněné osoby absorbují smrtelnou dávku 600 rad během 6 hodin a pak následuje umrtí na akutní chorobu s ozáření. Jinak řečeno, kdyby Rusové tento radar zasáhli a byl by to objekt prvního úderu, kompletně spálí území mezi Plzní a jižním okrajem Prahy. Spálí. A na zbytek bude padat spad. Všichni jsme si mysleli, že na konci studené války této věci ze světa zmizí, nebo se její počet sníží. V současné době je opak pravdou, její počet se zvyšuje a modernizují se. To, na co jste se dívali, to byla ponorka třídy Ohio. Tady máte seznam států, které vlastní jaderný zbraně a jejich klub se chce rozšířit. Spojené státy jsou vlastníky 14 ponorek třídy Ohio. Každá má 24 raket typu Trident. V jedné raketě se schovává asi 12 hlavic, z nich každá může trefit jiný cíl. A jedna hlavice má explozivní sílu 475 kiloton. Připomínám, že Hirošima měla 12 kiloton. Dohromady je to přes 4000 hlavic. Dolet je 11 300 kilometrů každý z nich a kapitány těchto ponorek mohou rozhodovat samostatně. Bez rozkazu ústředního velení. Tam, kam by to dopadlo, by v prvních sekundách vypadala situace pravděpodobně takto. Otázka zní, jak to je to možné, jestli jsme se jako druh bláznili, nebo zda jsme iracionální. Čili žádný racionální živočich na světě by si tohle sám na sebe nestavěl. Tak zní otázka, zda jsme iracionální. Proč se takhle chováme? Zajímá mě tedy definice racionálního chování, nikoliv ekonomické racionality.
Ale široká definice racionálního chování. Co je to rozumný člověk? Široká definice racionálního chování říká, že jsou to osobní názory a způsoby chování, které jsou založeny na logické a objektivní analýze všech dostupných informací. Což je, řekl bych, definice pro supermozek, u který to by nebyl člověk. Zajímavé je, že definice racionality je jedna a našel jsem víc než 20 důvodů iracionality. Jsme jejími obětmi všichni dnes a denně. Jedním ze základních příčin iracionality je omyl plynoucí z prvního dojmu. Na něm stojí politická reklama, politické ovlivňování. To je první halo efekt. Jinak řečeno, jestliže jsou lidé hezcí, tak máme daleko větší tendenci jim cokoliv věřit nebo spolknout, než když je tomu naopak. Proto se mluví o halo efektu. Halo je ta svítící pole kolem nějakého ostrého zdroje. Svítí tak krásně, tak ostře, že vůbec nevidíte, co je uprostřed. Opak je Táblův efekt. Když je někdo ošklivý, tak může říkat věci, které jsou racionální, ale málo kdo mu věří. Dva experimenty odhalily dvě základní příčiny iracionality. První je poslušnost a druhá je konformita. Trošku se u nich zastavíme. Experiment na poslušnost je starý, ze 60. let a udělal Stanley Milgram. Na ulici najal dobrovolníky ze všech sociálních vrstev, muže a ženy. Vysvětlil jim, že se účastní experimentu, jak snášejí lidé bolest. Za $4. Dovedl je do své laboratoře, byl to velký počet lidí, postupně ten experiment opakoval a tam je promísil svými tajnými spolupracovníky. Lidé z ulice, kteří byli objekty experimentu, si mysleli, že jsou to jiní lidé z ulice. Z lidí ulice a svých tajných spolupracovníků se stavil dvojice. Ta dvojice měla člověka z ulice, to byl učitel, a tajný spolupracovník byl žák. Úkolem žáka bylo naučit se dvojice slov, to je oblíbený psychologický experiment. Například šátek modrý, nebo dunaj zelený a tak dále. Když se naučili dvojice slov, tak byli žáci posazeni za zařízení, které připomínalo reostat. Z toho vedli dráty a úkolem učitele bylo, jakmile žák udělal chybu, mu dát elektrošok. Jakmile udělal žák chybu další, tak bylo úkolem učitele mu dát elektrošok vyšší. Elektrošoky se dávaly pákou, která připomínala reostat, to, co si pamatujeme z tramvaje. Na tom reostatu bylo jasně červeně vyznačeno, tady začíná velmi nebezpečné pásmo a tady lidé umírají. Vtip byl v tom, že učitel na žáka neviděl. Odraz do toho vedli dráty do zdi, no a za zdí samozřejmě byl magnetofon, tam nikdo nebyl. No a na cvičení spolupracovníci odpovídali a začali dělat chyby. Jakmile udělali chybu, tak učitelé pečlivě šokovali. Když se dostali do červeného pásma, ozývali se zpoza zdi, tedy z magnetofonu, výkřiky, bolest, prosby, nechte toho. Někteří učitelé rozpačitěli, ten okamžik k ním přistoupil Milgram a pravil, pokračujte, přebírám odpovědnost. 66% lidí pokračovalo do smrtelného pásma. I když toho mohli nechat kdykoliv, nikdo je nemutil. 66% lidí bylo hodné při zabi nebo mučit svého blížního za $4. Otázka zní proč? Odpověď je prostá. Protože jsme poslušní. Tenhle experiment jsem opakoval se skupinou lidí v České televizi v roce 1989, kde na rozdíl od Milgramovy skupiny všichni věděli, o co jde. Nebyl to tedy experiment, byl to druh biografu a divadla. Tam, protože byli velmi poslušní,
šokovalo dál do pásma 90% lidí a ptali se, jestli to dělají dobře. Další experiment je slavný Zimbardův vězeňský experiment, kdy byli najati mladí dobrovolníci na to, jak budou snažit vězeňské poměry. Tak je s plnou parádou sebrali, Zimbardu je nechal odvést do vězení, které vybudoval přízemí Kalifornského psychologického ústavu a náhodně pobraný mladík je rozdělil na vězně a věznitele. Vězňům nasadil na hlavy takové čepičky nebo stříhaně, silnou, dostali uniformu, dostali na nohu řetěz, dostali číslo, nesměli odpovídat jinak než na dotaz a museli se hlásit číslem. Věznitelé, vybraní ze stejné lidské skupiny mladých vysokoškolských studentů, dostali čepici, velké tmavé brýle a jistý druh uniformy. Zadání bylo velmi prosté. Věznitelé měli vězně udržet v pořádku. V první hodině se nedělo nic. Pak začalo postuchování. A dozorci se ujali své práce. Když si to někdo chce přesíst, jak to probíhalo, mělo to běžet 14 dní, skončili to po pár dnech, po asi 5 nebo 7, protože by to skončilo vraždami. Dozorci, kteří se sami stali dobrovolně dozorci, se chovali naprosto stejně sadisticky jako SS-mani v koncentračním táboře. Odpor neexistoval, jakýkoliv odpor zlomil. Jakmile někdo zaprotestoval, šel do samovazby. Když se jim vězňové hroutili během prvních hodin pod rukama, tak jim to bylo jedno. Zajímavé je, že na experimentu spolupracovali rodiče vězňů a jeden falešný kněz a jeden bývalý vězeň ze San Quentinu, který se rozhodoval o tom, zda budou vězni po míněně propuštění a bavil se tím, že je nepropustil. Býval by byl experiment asi pokračoval do katastrofy, kdyby se tam nezbouřila psycholožka, která byla členem výzkumného týmu a řekla, že to je dost, že se na to dál koukat nebude. Zimbardo později napsal, že se sám dokonale vžil do role šéfa koncentračního tábora. Čili naprosto zdraví, mladí, takzvaní normální lidi, dostanou uniformu, druhá se dostane do role pod člověka. No a co si vás z něj toho pod člověka udělá? Zajímavé je, že jeden z těch vězňů, nebo asi větší počet, měl to, čemu se říká potraumatická stresová porucha, začalo 5 dnů a 5 nocí. No a myslím, že se z toho nedostal dodnes. Dalšími důsledky důvody iracionality jsou důslednost, která není na místě, čili past. Už jsme do toho hodně vrazili, nemůžeme covnout, je sunk cost error. Jedním z nejzákladnějších důvodů iracionality jsou emoce, ať pozitivní nebo negativní. No, každý máme v životě, když to dobře dopadne, jeden Pearl Harbor. Jeden z základních důvodů Pearl Harboru bylo to, že admirál Kimmel ignoroval důkazy, které svědčily proti jeho názoru. Byl přesvědčen, že Japonci nemohou zaútočit. Přestože všechny indicie svědčily proto, že zaútočí. O tohle to je vysoce lidské. Zkreslujeme důkazy svědčícími proti našemu názoru. Vyhýbáme se informacím, které víru nebo názor narušují. Jakmile zjistíme cokoliv, co svědčí proti našemu názoru nebo víře, odmítneme tomu věřit. Budete-li si vést deník, zjistíte, jak si pamatujete výběrově. A jak vyškrtáte z paměti věci, které se vám nehodí nebo nelíbí. Většina z nás radikálnější změnu názoru považuje za slabost. Bez ohledu na to, že se setkáme s tím, co naše přesvědčení nebo víru vyvrací. Každý, kdo je natolik dobrým pozorovatelem sama sebe nebo okolí, ví, že jsme
všichni počínají dětmi, geniální nalezání důvodu, jimiž zdůvodníme naprosto všechno. Vytváříme neexistující souvislosti, skoro všichni propadáme neformálnímu logickému klamu post hoc, non est propter hoc, čili z časové následnosti vyvodíme příčinou souvislost. To, že jevy následují po sobě, neznamená, že mají příčinu souvislost. My necháváme to, co se nestalo. To je totiž vždy, jak my uvažujeme o čemkoliv, je dlužno mít na mysli, jak co se stalo, tak to, co se nestalo. Jakmile vynecháte to, co se nestalo, dostanete se, že to dobře dopadne k polovině reality. Očekáváme intenzivně, že se něco stane, tak se to skoro vždycky stane, aspoň naší mysli. Čili tímto způsobem byly spatřeny nekonečné počty panenek Marii, zelených mužíků, duchů, čarodějů a mystických úkazů. Že nedokážeme určit přesně příčinnou souvislost, je pochopitelné. Někdy určit dobře příčinnou souvislost trvá desítky let, ale i stovky let. Myslíme stereotypně. Naše paměť je nespolehlivá. Chcete si to vyzkoušet? Zapište si pečlivě jeden den do deníku, zavřete ten sešit, vytáhněte ho za rok a napište to znovu. Uvidíte, že to psali dva lidi. Mylně odhadujeme pravděpodobnosti, přeceňujeme nápadné události a podceňujeme časté a nenápadné události. Většina z nás, když nastupuje dnes do letadla, má přece jenom strach, aby tam spadlo, nebo aby tam nebyla bomba. Je nejjednodušší způsob, jak si být naprosto jist, nebo téměř jist, že tam bomba nebude. A to, když se tam vezme to tu svou. Protože je zcela nepravděpodobné, aby tam byly bomby dvě. Jestliže se tedy bojíme věcí, které jsou nápadné, jako teroristické útoky, no tak potřebujeme věci, které jsou nenápadné. To je například kouření cigaret. Neměrná subjedůvěra je jedna z největších, která postihuje nejen politika, ale zejména experty. Mylně hodnotíme rizika, spoléháme na intuici. Intuice to je velké slovo. Mají ho všichni zpěváci, ještě více zpěvačky a v největším počtu politici všech stran. Uloží pěst na dolní část hrudníku a praví vnímám. Vnímám to tak, nevnímá nic. Jediné, co mu jde, je kasa. Čili svět je kontraintuitivní, mějte to prosím na mysli. Takže jestliže nedořeší problém situace světa, kterou jsem popsal, je to samozřejmě jenom jedna stránka světa. To není celý svět, to je to odvrácená tvář. Každý další otázka, zda jsme hloupí. A jestliže jsme hloupí, v jakém rozsahu? Jde tedy podal nejenom českých měst, aby člověk řekl, že ano. Tohle je distribuce inteligenčního kvocientu v populaci. Inteligenční kvocient je měřítko školní inteligence. Je to mentální věk, uč nějakému typu výkonu ve slovní a neslovní oblasti. Lidé to přeceňují, to je jenom výrok o tom, jaký bude úspěch dítěte ve škole. A v praxi to funguje jen částečně. Pravda je, že lidé s vysokým inteligenčním kvocientem, dejme tomu nad 120 bodů, bývají málo kdy nebo někdy nezaměstnaní, etc. Opak platí pro opačnou část křivky. Na druhé straně je známo, že jsou lidé, kteří mají mimořádně vysoký IQ, v životě prostě nedokáží a nedotáhnou to nikam a na vařené nudlě poutáhne příklad z hokynář, který má IQ 95. S inteligencí je to složitější, protože nejde o jeden rozměr, s vyšší pravděpodobností k jednom typu popisu existuje inteligencí víc. Já tady odbožím, pokud budete mít děti nebo vnoučata. Nikdy, smím nenavrhnout,
S nimi tvrdě nepracujte v tom, co těm dětem nejde. Když se dítě mírně napadlé na matiku, tak ho s tím nemučte. Ale pracujte s ním vždy v tom, co mu jde. Ať vám klidně proleze školu s matikou za 4 minus, když mu rozvinete to, co mu jde, to může být tělocvik, muzika, vyprávění přírody, malování, cokoliv jiného. Když ho budete drtit za tu matiku, tak totiž nerozvinete ani to, co je v tom dítěti schované. Několik vtipně nebo cynicky znějících pravidel o lidské hlouposti vyslovil tento profesor ekonomie z Harvardu, jmenoval se Sipola, byl to původem Ital. Říkal se jim Sipolovi zákony. Zákon první. Vždy a nevyhnutelně podceňujeme podíl stupidních lidí. Je jich podstatně víc, než si dokážeme představit. Další zákon, pravděpodobnost, že je člověk stupidní, nezáleží na žádné z jeho dalších vlastností. To znamená na fyzické kráse, na výmluvnosti, na sociální postavení, na ničem. To je vlastnost sama o sobě. Taková je definice stupidity, je to člověk, který poškozuje jiného člověka nebo lidskou skupinu, aniž by tím získal jakoukoliv výhodu. Jestliže někdo poškozuje jiné lidi nebo skupinu a získává výhodu, je ekonomicky racionální. Nikoliv stupidní. Výsledkem stupidity bývá sebepoškozování. Lidé, kteří stupidní nejsou, vždy podceňují, co dokážou lidé, kteří stupidní jsou. Platí pravidlo. Jestliže je člověk stupidní, okamžitě pozná, že vy stupidní nejste. A bude se podle toho chovat. Ale vám bude dát práci týdny, někdy měsíce a někdy velmi dlouhé a bolestné pozorování, abyste zjistili, že máte co do činění s hlupákem. A pořád a pořád a pořád se ptáte, jak je to možné, jak je to možné, jak je to možné, že ten pan ředitel se chová tímto způsobem. Protože si neradi připouštíme, asi díky rakouskému systému, že by nad námi mohl být člověk a rozhodovat člověk, který je prostě hloupý. Poslední pravidlo stupidní jedinec je nejnebezpečnější druh člověka. Já si myslím, že to je vůbec nejnebezpečnější bytost na planetě. Liberaky udělal k Sipolovým zákonům doplníky. Týká se každého z nás. Každý z nás je nositelem faktoru stupidity, který je vždycky větší, než předpokládáme. Kombinuje-li se stupidita jednoho člověka se stupiditou člověka jiného, vzniká výsledek násobením, nikoli pouhým sčítáním. A výsledky kombinace inteligence jednotlivých lidí jsou vždy menší než výsledky kombinace jejich faktorů stupidity. Jenom řečeno, čím větší skupina, automaticky stupidnější skupina. Pravděpodobně jste se setkali v praxi se zákonem profesora Parkinsona. Profesor Parkinson byl ekonom, Cyril N. Parkinson, umřel do vysokém věku, v roce 1993, a formuloval Parkinsonovy zákony, které známe všichni ve své každodenní praxi. Zákon první, že práce roste vždy tak, aby vyplněla čas, jenž je nutný k jejímu dokončení. Bez ohledu na to, kolik té práce reálně je. Byrokrat, jakýkoliv byrokrat, pracuje vždy tak, aby zmnožil počet svých podřízených. Nikoliv. Není znám byrokrat, který by řešil problémy. Jediným smyslem náplně práce byrokrata je tvorba práce pro další byrokraty. Instituce, v níž je víc než 100 lidí, si vystačí svými vnitřními problémy. Kontakt se zevním světem nepotřebuje. A zákon triviality,
Čím jsou organizace větší, tím větší věnují pozornost pitomostem. To je genius, který se jmenoval Herbert Simon, nositel Nobelovy ceny za ekonomii, a klidně by ji mohl dostat za kybernetiku. Ten se zeptal, proč jsme vlastně tak poslušní a tak zároveň stupidní. Proč jsme tak hyperaltruističtí, a dokázal, že to má dva důvody. Prvním důvodem je omezená racionalita, to znamená, to je slušný název pro různý stupně hlouposti každého z nás. Ale to ještě závažnější je docilita, čili úřadlivost. Jinými slovy poslušnost. Přesná definice je vnímavost vůči vlivu jiných lidí. Nejdocilnější jsou samozřejmě malé děti. Maminka by velmi výrazně vysvětlila, kdyby malé děti docilní nebyly, že docilní mají být. V současné době známe mechanismus, kterým se jim docelita otiskne do hlaviček, dítka zapomenou, proč jsou docilní, a po zbytek života jsou docilní. Tohle je zapomenutý filozof, Hegelian. Jmenoval se Johann Eduard Erdmann. Je pozorovaný kromě tím, že měl na Lipské univerzitě, na katedře filozofie, odvahu pronést přednášku o hlouposti. Což bylo naprosto neuvěřitelné téma, takže ho studenti vypískali a měli potíže. A tento Erdmann v té přednášce řekl věc objevnou nebo závažnou, že praxí hlouposti je surovost. A když jsem to přezkoumával, zjistil jsem, že nejen surovost, ale z neskrutosti s absurditou. Musím vám to ukázat. A když mě to zkusím ukázat, řeknu vám, že se nepřišel na vůbec nic nového, na to přišla řada kumštýřů. Například Francesco Goya. Pojedete-li do Praha, podívejte se tam, má tam své černé období. To je Goya, který namaloval, že když spí rozum, budí se nespůry. Ale Goya také namaloval lid jako nositele stupidity. Celkem jedno, kdo lid ukáže. Lid, protože je docelně poslušný, poslouchá. Tohle je příběh Herodesův, známý z Bible, mytický příběh, ale tohle už je realita. To jsou abigečtí kacíři z 22.7. roku 1209. To bylo v podstatě učení, které se odchýlilo od učení církve v Jižní Francii. Takže bylo prohlášeno za kacířství. A jako takové bylo eradikováno ohněm a mečem. Když padlo město Bizie nehodou, omylem, tak křižáci pobíjeli všechny, koho tam našli, to znamená jak kacíře, tak nekacíře. Proslulý, ale nedoložený výrok říká, že i velitelé křižáků byli zděšeni tím, co se tam děje, a údajně Amalrik řekl, za to je všechny, Bůh už ty svoje pozná. To je zase boja. Občanská válka ve Španělsku. Tohle není boja. To je Verten. To je Verten dnes. Všichni velitelé věděli, že tam ženou proti sobě milion mužů, který do něčeho, co bude jenom masový hrob, bez nejmenší naděje na vítězství. No to jsou lidice. 10. června. Tohle je vietnamská věznice Milaj, nebo Mai Lai.
Velitelem amerických vrahů, který to udělal, byl poručík Kejli. To je ta likvidace Kurdů v Iránu. To jsou dva muži z Kambodži, organizátoři Killing Fields. Zajímavé je, jak to bývá, že přesně řekli, co provedou. A provedli to. Když navštívíte Kambodžu dnes, můžete navštívit toto muzeum. A to je naše současnost. To je Bejrút, červenec 2006, velkoměsto dobývané izraelskou armádou. Uží se těžké zbraně, tohle byly lidské nohy. Tohle se to zbíjde z civilního auta za rozmeteného leteckou raketou. Není možné se netrefit. A tohle je Gaza. Teď, před 3 měsíci. No a tohle je Tel Aviv, nedávno. Všechno tohle absurditu doprovází mučení, je staré jako dějiny. To je mučení ohněm, inkviziční. A to je současný Irán. Ten muž, který je označený Šipko, jeden z největších svatých mužů současného Iránu, jmenuje se Khatami. To je Američanka ve vězení Abu Ghraib v Afganistánu. Takhle vypadal waterboarding, čili mučení vodou v roce 1582. No a takhle vypadá waterboarding na Guantanamo dnes. Nebo do té doby, než to prezident Obama zatrhnul. Snad. Ten, kdo v roce 1999, 29. dubna, odevřel noviny Le Monde, což je světově proslulý francouzský deník, to bylo v době náletu na Srbsko, si tam mohl dočíst větu. Domnívám se, že existuje za NATO intervenci na Kosovo element, který nemůže nikdo popřít. No ale ty bomby, ty nebyly vyvolány ze zjištěných zájmů. Jejich povaha je výlučně humanitární. Pojem humanitární bombardování se stal klíčovým pojmem soudobé historie. Jeho autorem je Václav Havel. Problém je, že při humanitárním bombardování se užívá tento typ zbraní. Říká se tomu kazetová munice. Jsou to maličké bombičky, které se vdavejdou do ruky. V tom kontejneru je jich 300-500, konstrukce různá. Jsou to protipěchotní a protitankové zbraně. Původně, když to prostě se dostane nad tank, exploduje ten kontejner, tak ten tam prostě zmizí. Problém je, že to často neexploduje, zůstane to na zemi. Nikdo se s tím pak nezabývá, sbírají to děti. No ty dopadnou takhle. Tomhle klukovi bylo 10 let. Nebo dopadnou takhle. To je Madeleine Albrightová. Marie Jena Korbelová, ministryně zahraničních věcí Spojených států amerických, za vlády Clintonu. Je to přítelkyně Václava Havla. Je všeobecně známo, že Václav Havel jí chtěl předat prezidentský úřad České republiky. A tohle je kachetické dítě v Iráku. Takhle tam dopadly 100 000 dětí v době, kdy byly na Irák uvaleny sankce pro údajnou přítomnost zbraní hromadného ničení, které tam prostě nebyly. A tohle to napsala Albrightová sama v knize, která se jmenuje Madame Secretary. Je to záznam jejího interview s Wesley Stahlem, ten, kdo není mocen jazycka anglického, musím to jednoduše převést. Já jsem tam dal schválně, aby to bylo doslovně.
Leslie stál se, zeptal, slyšeli jsme, že jako v důsledku sankcí umřelo asi 500 000 dětí. To je víc dětí, než zemřelo v Hirošimě. Stálo to za to? A Albrightová odpověděla. Myslím, že to byla velmi těžká volba. Ale cena? Myslím, že to stálo za to. Takže otázka je, zdali jevy, které jsem vám popsal, nejde dobře vysvětlit iracionalitou a nejde je dobře vysvětlit nějakým typem hlouposti, zda nejsou vysvětlitelné hlouposti, které se říká skupinová. To je objev sociálního psychologa Američana, který se jmenoval Irving Janis. A definoval skupinovou hloupost na chování špiček americké administrativy při útoku na zátoku sviní na Kubu. Skupinová hloupost je způsob myšlení, kterému lidé propadnou, jsou-li členy výrazně soudržné skupiny, v níž snaha o dosažení jednomyslnosti zvítězí nad motivací k věcnému hodnocení možnosti jednat jinak. Jinak čteno, skupinová soudržnost zvítězí nad stopou zdravého rozumu. Jaké jsou projevy skupinové hlouposti? To je prvé iluze nezranitelnosti. Racionalizace chybných rozhodnutí. Hluboká víra v morální oprávněnost. Autocenzura, iluze jednomyslnosti. Tlak na nekonformní členy skupiny. Když s rozhodnutím členové Kennedyho kabinetu váhali, obcházel je Kennedy mladší a říkal jim, že toho prezident se stejně rozhodl. Ochrana vědomí před zápornými informacemi, sdílení myšlenkových stereotypů a stereotypizace jiných skupin. Každý, kdo přemýšlí o těchto jevech, na ně nějakým způsobem reaguje. Tak můžeme své filozofy reagovat sobě existencialisté. Výsledek jsou tuny literatury, která je podle jazykového nedání čitelná, ale vede asi sem. A můžeme reagovat jako odpovědní intelektuálové. Můžeme reagovat jako postmodernisté. Teža kde lida. Těžko říct, dali tenhle člověk byl schizofrení nebo jenom jazykově nadaný. A podle mého názoru to byl jeden z nejlepších černých humoristů světa. Protože psal jeden filozofický spis, který je absolutní blábol za druhým. Absolutní blábol. A bavil se tím, pravděpodobně, pokud nebyl schizofrení, jak na to téma vznikají vědecké práce na mnohých univerzitách. Na to přišel, jak to bývá, technik. Jmenuje se Andrew Buhak. A ten udělal Derridu počítačového. Když si napíšete tuto adresu, vyklepnete ji, tak tato adresa vám stvoří jakýkoliv Derridův esej. I s doprovodem literatury, samo od sebe. Můžeme reagovat samozřejmě, co by Čechové, a připadat se přitom bystře. Jestliže to stačilo za monas, na mocnářství přesně řečeno, za idealizované humorné podoby mocnářství, nestačí tvořit, nestačí hodně tvořit. A nebo reagujeme, co je rozumná lidská většina, která prostě chce přežít a říká si to, co si říkáme všichni dnes a denně. Já se neposmívám, když je tam tenhle ten obrázek. Ono teď je vychovat mláďata opravdu dá práci. Zkoumal jsem, jakým způsobem tuto problematiku řeší nábožensky věřící lidé. Ti mají mezi sebou a jedině správným Bohem nějaký druh zprostředkovatele. Zprostředkovatele vysvětlí vše na základě svatých textů. Zjistil jsem, že povinností nábožensky věřícího člověka není rozumět, ale věřit. A víra je pak dovede ke správnému rozumění. Zjistil jsem, že to je v podstatě celé dějiny stejné od šamanských dob. Naprosto stejné věci
Říkali, říkají a říkati budou šamani a faráři všech dob, všech míst. Jo, zde dnes jsou organizovaní, nebo zda organizovaní nejsou. Často bývají rádi děti. A to, čemu perfektně rozumí, je to, že každá církev je mašina na prachy. Dokázal to Elrond Hubbard podobně jako Moon. Založili nové církve, Moonisti a Scientologové. Jsou jedny z nejprosperujícnějších firm na světě vůbec. Jsou miliardáři. A umějí v tom perfektně chodit. Tohle je chudá kaple Scientologů v Berlíně. A tady máte jednoho z jejich nejlepších kazatelů. A tak jsem se ptal, jak je to s tím Bohem nebo Bohy. Idea Boha je stará. To nejstarší Bůh je 70 tisíc let starý. Teď si je můžete prohlížet jednoho po druhém, číst si o nich, co povídají, sledovat jejich nádheru, i nádheru myšlenek, zprostředkování. Tohle je Horus. Všimněte si toho oka, které má nad hlavou. Geniální vynález byl vynález Boha, který není vidět. Bohové, kteří tvoří světy, neviditelného Jahvého samozřejmě okopírovali muslimové, a to je náš křesťanský Bůh. Znaky většiny Bohu je vševědoucnost, všudy přítomnost, nekonečná láska a hlavně dohled. Dohled. Tohle z toho Boží oko je v podstatě horovo oko. Přetransplantované do křesťanské tradice. Je to vynález starý asi 5000 let. Učitivé starší. Jakékoliv náboženství nebo církev doprovází obrovská stavební činnost, která skvěle odčerpává sociální prostředky. Ve všech místech světa, čili jde o transkulturální jev. Postavit takovýhle domek je opravdu práce. Tohle je na Islandu. Překrásná stavba. Překrásná. Paragraf. Problém je ovšem s Bohy, kteří dobrodiví nejsou. Indové své tolerance a své prozíravosti věděli, že na světě je půsta zla, tak si nevyrobili čerta, ale vyrobili si Pána Boha, přesněčeno bohyni, která je místo čerta. Ta se jmenuje Káli, to bohyně smrti. Takže otázka je teroru ve jménu Božím. Je starý teror ve jménu Božím. To je likvidace morskou inkvizicí katalánskou při rekatolizaci Španělska, čili rekatolizaci, rekonkisty. To je obrázek bartolomějské noci, čili likvidace protestantů. To je likvidace každého podezřelého z kacířství ve Španělsku. Autorem je Goya. Kacíři jsou ty s těmi čepicemi. A to je současnost. Bombay. Ten vlevo je hinduista a ten vpravo nechtěně je stejně bojovný muslim. To, že si půjčil masku mimozemštěna, je náhoda. A to je současnost jiná. Takhle vypadá příprava k popravě ukamenování. Tu ženskou prostě zakopou do země, opasa pak ji ukamují. Účastní se toho i ženy, jak vidíte vpravo. A to je současná poprava mladistvých homosexuálů v Iránu. Těch kluků by bylo méně než 16. Tohle z toho jsem sejmul debatu z BBC v Londýně 6. února roku 2006. Tolerantní Anglii, kdy se moderátor ptal, proč na demonstracích nosíte hesla požadující popravy lidí. V Británii asi 3 miliony muslimů. Proč na svých internetových stránkách hovoříte o glorifikaci terorismu?
Jestliže chcete žít podle zákona šaria, to je středověký zákon. Proč se neodstřihujete zpátky do takového Iránu? A muž, kterého vidíte vlevo, který se jmenuje Anžel Čuraj, a je to velitel vedoucí radikálních muslimů v Británii, odpověděl Britům to tvář. No kdo vám řekl, že vlastníte Británii? Celý svět patří Allahovi. Já se budu žít kdekoliv na světě chci a budu šířit Boží zákon. Budu šířit to, o čem jsem přesvědčen, že je to nadřazenější způsob života. No a tak to dělají. Cvičí si na to děti, oslavujou, co se má udělat. Tomuhle sebevražednému učeníkovi bylo 15. Takhle dopadne kus nebo zbytek sebevražedného učeníku, toho učeníka. Ten pás, který se omotaný, jim zachová čas hlavy. Tohle jsou tábory utečenců palestinských Bejrutu v Libanonu. Sabra a Shatila. Pohradili je křesťanské milice z láskavého dohledu izraelské armády. Tohle je Bosna, červenec 95. Potočary, Sandiči, Srebrenica. No a tohle je první ruský den ve Slaní, první školní den. 2004. Takže bývá poslední vysvětlení, na které jsem narazil úsypo jeho zákonu. To znamená, že jestliže nemůžeme vysvětlit věc hlouposti, iracionalitu, ani skupinovou hlouposti, zbývá stupidita. Tak co stupidita není? Stupidita není nadávka ani posměšné označení. Stupidita není projev mentální retardace. Stupidita není nevědomost, nebo agnozie, kdy informace prostředí buď nejsou, nebo jsou, ale jedinec nebo skupina je nejsou schopni rozlišit. Podotýkám, že nejefektivnější stupidita je v rukou lidí, jejichž inteligenční kvocient je 140 a výš. Stupidita není omyl a stupidita není ignorace. Co tedy stupidita je? Stupidita je zhroucení zpětné vazby mezi chováním a prostředím, podmíněná funkcí algoritmu, jemuž se říká v sociální psychologii schéma. Schéma je rozhodovací algoritmus, je to způsob řešení problému. Obvykle byl v minulosti úspěšný, ale z minulosti tento směr budoucnost neplyne. Žádné schéma, které bylo v minulosti úspěšné, tím nezaručuje, že bude úspěšné v budoucnosti. Stupidita jde ověřovat experimentálně. Našel jsem dva velké experimenty. Jeden z roku 79 a druhý o 26 let mladší. Jak víte všichni, existují lidé, kteří jsou velkými příznivci trestu smrti, a lidé, kteří jsou stejně velkými odpůrci trestu smrti. A tak jim lordová skupina nachystala experiment. Jejich zastáncům, tak odpůrcům trestu smrti, předložila 4 vymyšlené studie. Ve všech 4 studiích byly nápadné a hrubé chyby. Na první pohled patrné. Studie první říkala, že trest smrti zločince odrazuje. A počet vražd v uvedeném státě po jeho zavedení klesl. Či to byla studie, která lahodila srdci zastánců trestu smrti. Druhá studie pravila, že trest smrti zločince neodrazuje. Naopak, počet vražd po jeho zavedení stoupl, což byla studie, která lahodila odpůrcům trestu smrti. Třetí studie říkala zase živě, že zavedení trestu smrti má odstrašující účinek a čtvrtá, že ho nemá. Čili typická matice 2x2. Na výsledek byl hluboce lidský. Jak zastánci trestu smrti, tak jeho odpůrci došli k závěru, že ta ze dvou studií
která odpovídá jejich názoru, je lépe vedená, je přesvědčivější, než je studie, která jejich názoru odporuje. Lidé postřehli chyby v těch studiích, které byly proti jejich názoru. Ale ve studiích, které svědčily pro jejich názor, ty chyby neviděli. Čili otázka je, proč se propaganda a soudobé noviny vlastně vydávají. Ještě horší pro lidskou náturu je následující, že přesvědčení, že můj názor je správný, se v obou skupinách posílilo. A to přes jasné argumenty, které svědčily proti. Jinak řečeno, hluboká víra ve vlastní názor vypne rozum. S věřícími lidmi jakéhokoliv druhu víry vůbec nemá smysl debatovat. Argumenty proti jakékoliv víře, jakoukoliv víru jenom posilují. No a to tež o spoustu let později, Spojené státy 2004 před prezidentskými volbami. Víte, že kandidát Bush a John Kerry. Takže si zase věci pozvali přesvědčené republikány a přesvědčené demokraty a stejně jako v hodnově experimentu jim udělali matici dvakrát dvě s vymyšlenými výroky obou politiků, které byly na první pohled jasné chyby. Přičemž byl vstup, pak byly ty pitomosti, čili naprostý blábol, pak se ten politik jako opravil, pak byl nějaký druhý výstup. No a teď je k dispozici funkční magnetická rezonance, to je metoda, kterou se můžete lidem dívat do hlavy, co se v ní děje, když se nějakým způsobem rozhoduje. Ty obrázky funkční magnetické rezonance, když se zastaví, vypadají tímto způsobem. Tam, kde je mozek sice aktivní, je zase, je to samozřejmě simulovaná barva žlutá, tam, kde aktivní není, není barva žádná nebo barva jiná. Dopadlo to naprosto stejně jako v Lordově experimentu. Jak demokrati, tak republikáni rozporu výroku svého milovaného kandidáta uhlazovali. Přitom se jim v mozku aktivovaly oblasti kontrolující emoce. Oblasti, které odpovídají za rozumové rozhodování, se ani nehnuly. A když se ti politici ze svého vlastního bláboru uspravedlňovali, tak se všem věřícím aktivoval systém odměny. To se aktivuje například, když dostaneme kus čokolády. Oblasti odpovědící za rozumové rozhodování se opět ani nehnuly. Čili tohle je prastará mašinerie, kterou sami sobě zabravujeme racionálním rozhodováním. Jaká je individuální stupidita? Myslím, že to je výsledek evolučně daného stavu, emotivity, to je jeden funkční systém mozku, a poznávací funkcí, to je soubor jiných funkčních systémů mozku. Na rozdíl od přání filozofů, racionalistických filozofů, antikou počínaje, kteří si přáli nebo představovali, že rozum kontroluje emoce, je situace naprosto opačná. Emoce s převahou kontrolují jak poznávání, tak rozhodování. Nejsme racionální tvorové, což si rádi o sobě namlouváme. Jsme vysoce emotivní a magicky myslící tvorové. Odbočka. Lidé, kteří jsou černohumorní, vymysleli Darwinovu cenu. To oslavuje Darwinovu teorii evoluce v akci připomenutím pozůstatku lidí, kteří přispěli k vylepšení našeho genofondu tím, že se z něj sami vyřadili. To, co lidé dokážou, je fascinující, reálné a neuvěřitelné. Kdo se na to chce podívat, ten si podívá do této internetové adresy. Příkladem vítěze Darwinovy ceny je muž, který se sirkou v ruce sešel podívat, jestli v tom sudu skutečně ještě půlka benzínu. Vyhrál. Co je skupinová stupidita? Skupinová stupidita je nepovedený druh skupinové racionality. Od paleolitu lidské skupiny soutěží. Soutěžíme o loviště, o suroviny, o ženy,
o půdu a o prestiž. Od okamžiku, kdy se lidské skupiny početně zmnožily tak, že narazili jedna na druhou, byl výsledkem permanentní válka a kanibalismus. Přesně tak, jako je tomu u šimpanzích skupin, které narazí jedna na druhou. Všechny lidské skupiny tu dnes pečlivě rozlišují vlastní a cizí skupiny. Při soutěži o zdroje jsou vždy příslušníci jiných skupin non-lidé. Takže se ocejí. Říká se barbaři, pohani, židi, káfirové, cigoši, co chcete. Proč tomu tak je? No, protože udržení skupinové hierarchie a skupinové koheze zvyšuje pravděpodobnost přežití skupiny. Proto bez ohledu na to, co se děje, bez ohledu na racionalitu nebo iracionalitu, první a poslední, absolutní přednost před čímkoliv jiným, bez ohledu na důsledky, má udržení skupinové hierarchie a koheze. V případě nutnosti vždy přežívají pouze členové vyšších úrovní mocenského žebříčku. To se zajišťuje mocenským monopolem. Ten je taky celé dějiny stejný. Mocenský monopol se projevuje možností beztrestně zabít jiného člověka. Takže celé dějiny. Přes Cezary, přes císaře, přes papeže. To je Alexander VI. Boží a není hřích, kterého by se tento člověk nedopustil. To je Napoleon, který se nechal zvětšnit jako římský císař. Soudobé mocenské elity mají stejné vlastnosti. Poslední dobrá práce vznikla ve 60. letech ve Spojených státech a napsal Charles White Mills, sociolog. Ta knížka se jmenuje Mocenská elita. A dokázal, že moc ve Spojených státech patří do rukou 400 předních velkoměstských rodin, do rukou finančních magnátů, korporačních magnátů, vojenských pohlavárů, politického vedení, vysokých správních funkcionářů a celebrit. Tehdy ještě se pomocí tolik nesátel, aspoň v Americe, církevní pohlaváře. Situace se od té doby radikálně změnila. Soupeření o moc se přesouvá sem. Každý, kdo chce být velmocí, chce mít tyto prostředky. Proč se tak děje? Když se podíváte do Global Environmental Outlook trojky Spojené národy vydali v roce 2002, zjistíte to, co jsem říkal o něch, dejme tomu 10 proměných. GEO 3 to řeší do roku 2032 čtyřmi scénáři vývoje, z nich tři jsou katastrofické a jeden je utopický. Jak tedy definovat skupinovou stupiditu? Domnívám se, že to je výsledek interakcí členů hierarchicky uspořádaných skupin při permanentní soutěži o zdroje. Je to evoluční dědictví. Skupina stupidita může být vysoce adaptivní a stejně může být maladaptivní, čili může být poškozovací. Podle kontextu. Teď stále čteme nebo slyšíme, že žijeme v demokracii, aniž ví kdokoliv, co to je. Jaký je vztah mezi demokracií, mocí a skupinou stupiditou? Podle toho, co tady vidím, aspoň u nás v praxi, je demokracie způsob svobodné volby vlastních diktátorů. Pozor, diktátoři nejsou ani lepší, ani horší, než lidé, kteří ovládají. To, že je člověk ovládaný, neznamená obrozeneckou nebo raně socialistickou představu, že z toho důvodu je člověk lepší. Je stejný jako diktátor, že asi by se stal diktátorem, jak měl by se dostal nahoru. Problém je, že ovládaných je podstatně víc a mohou se diktátorským hrátkám stavět do cesty, aby tak nečinili. Nastoupí moderní mechanismus, který se nazval debilizace společnosti. Jak se společnost debilizuje?
difuzní úzkosti. Naprostá většina lidí má strach o práci, o bydlení, o zdraví, o děti a o úspory. Žádná jistota, dámy a pánové. Jste svobodní? No tak se bojíte. Nástroje, které se k tomu užívá, jsou reklama, propaganda, příčel strašnost, které se říká infotainment, to je zpravodajství kombinované se zábavou. Televizní soutěže, hry, masová hudební tvorba a takzvaný sport. Na každé utkání, dejme tomu Sparta Baník, nebo se to jmenuje, diváci moc nechodí. Ale zda tam chodí policie a několik set lidí, kteří by potřebovali zamříže. Všichni. A potřebovali by naučit pracovat. Nenaučí, pokud je tato společnost, budete stále platit. Každá tahle televizní zábava stojí mnoho milionů z vašich kapes. Vy je platíte. O iracionalitě, absurditě, násilí jako programu a o halucinaci trvalého růstu spotřeby jako projevu pseudosvobody jsem mluvil dostatečně. Tady máte experiment, sociální experiment současný. To je Island. Přesně řečeno jeho mapa. Před pár měsíci byl Island na prvním místě ve světě v Human Development Index, čili po všech stránkách lidského rozvoje, podle všech měřítek, OSN byl první. Má 300 000 obyvatel. Měl jenom 3 banky. A ty vlastně několik miliard amerických dolarů. A pak se cosi stalo. Něco podobného, jako je naše kuponová privatizace. Mezi rokem 2003 a 2007 akciový trh vzrostl 9x. V roce 2006 byla jedna islandská rodina 3x bohatší než v roce 2003. Papírově bohatší. Kolaps nastal v roce 2008. Ztráta je 100 miliard amerických dolarů. Je to 8,5 hrubého domácího produktu v Islandu. Každý občan dluží bankám, každý od kojenců po starce, 330 tisíc amerických dolarů. Tehdy, když byl tento boom na světě, bylo možné si koupit za 500 000 dolarů hyperluxusní dům, ale splatky, když zaplatíte, byly za 1,5 milionu dolarů. Když jste si koupil Range Rover, stál 35 tisíc, ale se splátkami stál 100 tisíc dolarů. Jinak řečeno, celá ta společnost spadla do reklamy a infotainmentu a začala žít na půjčku. A soubor půjček přesně tak, jako v současnosti žije masově česká společnost. Rozhledněte se kolem sebe, znamená mladší, a zjistěte, kdo není zadlužený. Otázka je, kdo to splatí. České domácnosti v současné době dluží přes 900 miliard korun. Takže všichni čekají, že to zaplatí někdo, někdy, někomu. Problém je, že nezaplatí, že není z čeho. Jaké je poselství? Myslím si, že skupina stupidita je evoluční mes našeho druhu. Chování, které bylo adaptivní v minulosti, nebo paleolitu, je maladaptivní v současnosti. V současné době všichni naši politici mají mentalitu paleolitických kanibalských náčelníků. Nedostali se jinam mentálně. A chovají se tak. Pochopení této prosté skutečnosti je blokováno skupinovou stupiditou mocenských elit, stejně jako skupinovou stupiditou ostatní populace.
toho, co se chystá, uteče jenom část příslušníků mocenské elity. Všichni ostatní do toho spadnou. Jako na Islandu. Tento démon moderní politiky, to je architekt ušové politiky, se jmenuje Karl Rove. To je věta, kterou by si měli všichni zapsat za uši. My jsme teď impérium. Vytváříme si vlastní realitu. Všechno, co čtete v novinách, vidíte v televizi, je vlastní realita. Zase tomu, kdo není moc jazyka a anglického, přečtu tuto větu moudrého muže. Living being precious with this false belief, že ve bytosti hynou se svou mylnou vírou nebo se svým mylným přesvědčením. Autorem je tento starý muž, Karl Raimund Popper, byl v Praze přednášet. Závěr. Hloupost chyby opakuje, protože je hloupá. Stupidita chyby opakuje v rostoucím měřítku na nejvyšší úrovni politické, vědecké, technologické, morální a intelektuální, protože je stupidní. Čili když bych to měl uzavřít, nenašel jsem lepší obrázek. Čímž vám děkuji za pozornost. Skupiny skutečně začaly využívat svých demokratických práv. A z toho východisko je. A to znamená co? Využívat demokraticky? Jaký je mechanismus k tomu dosáhnout? Jste starší plán, já vás, jestli proměnete, nebudu vyušovat ve vašich ústavních právech. Máte právo shromažďovací, máte právo petiční, máte všecká demokratická práva. Ale nevyužíváme je. Účast vůle senátu, který rozhoduje o tom, co se tady bude dít, je 20%. Potom se stane, že 4% populace rozhodnou o tom, jestli budete mít za zadkem radar nebo ne. Čili pokud by lidé chtěli užívat vlastní rozum a tolik se nebáli a nebyli tak lhostejní, aby užili petiční právo, shromažďovací právo, veškerá demokratická práva, která tady nikdy nebyla a krátké doby zase nebudou, podle mého názoru, mají nebyt. Ale proč lidé s úvodou, která leží před nima na ulici, neseberu, si vykládám dvěma způsoby. Za prvé efektivitou propagandy, která je neuvěřitelná. A
za druhé zbavěnost. Která je taky nejdůležitá. Ale do té problémy vyplývání těchto demokratických práv spočívá zřejmě také v tom, že hlavně se toho musí někdo ujmout a hlavně se toho ujmují ti, kteří demokratické práva nevyplývají, ale já s váma naprosto souhlasím, ale to bychom se vrátili do nitra přednášky. Máte pravdu. Ale poprvé je možnost, skutečnost by toho zrná možnost, jak svobodu, která před vámi zatím stále leží na ulici, se vrát a ohlídat si lidi, kteří vás povedou. Například nepřipustit paškil, který se jmenuje Česká ústa. Nebo paškel, který se jmenoval rozdělení státky. Nebo paškel, který se jmenuje volba českého prezidenta. Něco, čemu se směje celý svět. I v Bolivii je to aspoň formálně organizovaný lépe. Já bych přešel k úplné drobnosti zdánlivé. Možná, že na základě té demokracie se to bude jevit jako naivní, ale slovenská vláda, respektive ministerstvo dopravy nařídilo, aby v lékárničkách řidičů aut byl slovenský text o první pomoci. Je to jistě dobrý úmysl, že? Ale nejsem si jist, jak Francouz přečte slovenský text. A teď by mě zajímalo, pane doktore, jestli pojedete na Slovensko, a vezmete si sebou, nebo respektive si opatříte ten slovenský text o první pomoci. Tady pravděpodobně ne, a když se beru sílu, tak se podívám, jestli mám tu lékárničku. Asi jo, přenadě na to dovolí. Na druhé straně, byť jsem patolog, jo, však vozí ty ruce. Já vím, ale samozřejmě, ukáže se už pokutující. Ano, jakmile mě zastaví četnický sbor, zaplatím v eurech, že nemám slovenský text. Nedá se nic dělat. A víte, co mám výhodu? Že si můžu napsat číslo toho poludu. A můžu vystoupit z Visa v té roli, můžu si ho vyfotit, můžu říct, že to je tento člověk. Možná, že se něco změní. Možná. Ale jazyky praví, že slovenské je to proto, aby ti policisté tomu rozuměli. Já bych jim nekřivděl. Znal jsem spoustu policajtů vynikající a lupáků je mezi nimi stejný podíl jako mezi doktory. Kolikovi za velice pěknou přednášku, vám děkuji za pozornost a někdy příště se budu těšit. Na shledanou.